Pane prezidente, já vám velice děkuji za rozhovor, který byl velice podnětný a doufám, že se brzy zase setkáme. Ano, děkuji také. Není zač. Šéfe, 15. ráje. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás na pracovním pohovoru. Abychom se zbytečně nezdržovali, poprosím všechny menšiny, těhotné ženy, ženy nad 40 a homosexuály na své danou. Díky. Chlapi, vymyslel jsem ten nový pozdrav. Dobrý, pane řediteli, mám tady pro vás ty žádosti odborářů o navýšení platu. Kam vám to mám dát? Dejte mi to tamhle. Tady? Trochu níž. Tady? Ještě trochu níž. Aha, jako obvykle. Rozumím. Nashledanou. Kuba. Ahoj. Ahoj. A tohle to je Miloš. Jsi plebs a hnusné svině. Mom.